Tak nový vlog dneska, jedeme na motokáry, za chvíli se uvidím s Davidem a s Lukem, nevím, jestli ještě někdo bude, možná bude tam Davidův brácha, uvidíme a už se těším. Let's get it, guys! Dali jsme do Brna a jdeme na to, že Luky? Jdeme se vybourat na motokár. Snad budeme mít nějaký záběry, ale uvidíme, no. Jsme dneska jen ve třech, takže tak. Tak jsme tady v Brně a ten vlog snad bude lepší než minulej, ale uvidíme. Mistr Kepka tu ještě nejsem. Takže lidi, už jsme tady na opuštěné a už jedeme směr motokárky. Tak tady chtěl říct hodný kluky určitě. Kdo vyhrával minule? Já myslím, že já jsem to byl. No jo, po pár setí. Kamaráde. Budu já znovu. Borci, Nebo Luky. já jsem nováček, takže uvidíme. Za 20-30 minut nás čekají moje první motokáry v životě a už se těším. Že, Luky? Frajere. Jak nic, kámo. F1 simulátor zkušeností. Hej, já jsem se díval včera na film F1, už si zobrazuju mapu. Je to tam. Flow state. Yes. You're flying. Já ho najdu ten flow state. On tam půjde. Tady bude flow state. Tady ne. Tak, pojedeme výtahem. Vynález, kámo. Teď to vypadá 2023. Teď to vypadá dobře, co? Luxus. Natočíme si zrcadlovku ve výtahu. Žádná tady není. To nevadí, ne? Jedem na to. Tady vidíme dráhu, jak vypadá, už nasáváme atmosféru. To něco můžete vidět? To bude. Ne, kámo. Já tam budu. Ty budeš, tak... Ne, já budu tady. Tak uvidíme. Uvidíte na konci videa. Let's go. Luky, jaký ty máš? Nevím, jestli bude někdo první nebo druhý, ale tady je úplně jasný, kdo bude vítěz. Já? Závodu. Já? Možná nemám řidičák, ale zkušenosti mám tady. Jo, jasný. Tak nedal jsem tam své normální brýle, jsem musel vzít moje brýle z 5. třídy, ale jdeme už na to. Borci, se tam všichni. Luky, David, let's go, boys. Taky, ale tak furt lepší než žádný. Tak jo. Radia. No, kámo, to bude shit, vole. Nebude, bude mega dobrý. Nebo je mega dobrý. Tak po prvním kole to vypadá, že Luky, Daněk, nejrychlejší, 29, já jsem za ním, ale David hodně pomalý. Ale mi se stal fuck up, já jsem sám sekl a nemohl jsem jet. Vybluvej, kámo. Mně se stal taky fuck up. Jsem dostal zpomalení. Já jsem dostal to zpět. Jdem na to. Tak bohužel záběry z naší jízdy nemám, protože tam to bylo zakázané. Plánem to nedovolili. A tak aspoň jsme se i natočili, jak tady lidi jezdějí, takže my jsme vypadali ještě víc profesionálně, prostě. Tak no, a teď uvidíte Nejméně pravděpodobná věc se stala realitou. Kdo to vyhrál? Vejnary, kámo. Jasný. Už od začátku. Pojď na pódium. Jdu, kámo. Oh no. David, jsi byl kolikátý? Druhý jsem. Byl druhý. No já jsem byl třetí, kvůli tomu, že jsem měl špatný auto. Kámo. Bylo to super, gratuluji. Třetí jsem byl kvůli tomu, že já jsem měl špatný auto
a v prvním kole jsem se sekl a teďka jsem narazil, že jsem měl 2 kola, že jsem měl pomalejci, jsem neměl nosový šanci. To jsou výmluvy. Ne, nejsou to výmluvy. Ne, já jsem měl špatný auto, ono mě dávalo hrozný smyky, takže... Až tak, jo. A teďka jsem nenarazil aspoň, ale měl jsem toho víc a můžu se vymluvit na to, že mě někdo zdržoval. No, jasný. Tak to je konec vlogu, snad se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a follow a u dalšího videa se vidíme snad co nejdřív. Čau!